Hiram, někam se chystáš? Sultán mě očekává. To těžko, Hiram. Dneska v noci? To bych pochybovala. Stichni, Ajše. Stichni. Co je? Sem nesmíte vstoupit bez ohlášení. Vraťte se. Sultán mě čeká. O tom, kdy se někdo přijde a kdy zase odejde, rozhoduji pouze a jen já. Rozumíš, co Hiram? A teď ti, vrať se. Co ty znamenáš? Sultán Sulejman mě čeká. Hiram, pojď. Když ti to říká dozorčí komnat, jistě má k tomu důvod. Ne, nejdu nikam. Nigar Kalfo, ihned odsuď odveď tu ženskou. Hiram, pojď. Jeho výsost je se svou rodinou. Vzdalte se odsud. Pozor, aby se ten dnešek neopakoval, jsi oblíbenkyně. Chovej se, jak ti přísluší. Budou se tě snažit vyprovokovat, budou chtít, abys udělala chybu, ale nevšímej si jich. A nech toho bláznivého chování, přestaň se všemi hádat. Pohádala ses dokonce s Ibrahimem, on ale není jako všichni ostatní, může s tebou zatočit. Jeho si radši předcházej. Poslouchej, co ti říká. Na Máhy Devran teď zapomeň. Pravidlo je tohle. Ta, jež porodí následníka trůnu, vyhrává. Nesnaž se měnit řád, který je tu už po tisíce let. Říkáš, abych si hrála na hloupou? Jistě. Ubyde tě, když uděláš hloupou? Ubyde. Poslouchej mě. Jdi do své komnaty. Když na tebe bude někdo mluvit, neodpovídej a jdi spát. Ráno moudřejší večer, no tak... Už nikomu neřeknu o svém trápení. S nikým se o něj nepodělím. Svoji bolest vykřičím do hluboké propasti. Vyliju ji do moře, aby ji smily vlny. Smutek budu dávat najevo veselým smíchem. Uroním slzy už jen pro svou rodinu. Já, Alexandra Larosa. Z té otrokyně udělám dámu a nepoddám se žalu. Stane se ze mě Hiram Sultán. Dobré ráno, Vespolek. Spolkli jste jazyk? Hiram, jdeš? Nevšímej si jich. Najez se. Dnes to mají výborné. Pozbírali jste si zlato a mě zaprodali.